Čaute, zdravím vás Dony u prvního dílu The Simpsons Hit and Run a začneme novou hru. Yes. Tak se musíme podívat bohužel na ty ukázky. Bohužel nějak nejdou vypnout, no, takže musíte protrpět tyhle ukázky. Tak, tady začínáme. Tak, tady máme Homera, naši milou má F. Jo, chceme. Tak, teďka asi do auta musím si sednout, jo. Jak F-kem, jo. Tak, to je dobrá hra. Bum. Já jsem zase nemohl. Další auto. Ani jedno. Tak tady už musíme čekat, teďka musíme jít dovnitř. Díky Martu. Jo, dáme. Jo, super, mission complete. Tady něco se uděláme. No, dostal jsem peníze, super. Tam asi zbijeme minulauze, nebo ne, tak jste sami. Jdeme zpátky k autu. Teďka musím jet někde pryč. Aha, tak tam co musím jet. Wow. Musíme pak někde najít opravu auta, asi tu je. Jsme doma. Musíme krásně zaparknout. Rychle zamáč. Rychle. Jo, chci start mission. Start mission. Continue. Já. Jo, máme super, peníze. Pozor. The Homer Simpson. Oficiální tlusťoch české, ne, USA. Aha, tu je závod. Já jedu jak cíla, teďka jsem si všiml, že je závod. Tady asi musíme být někde dřív, než můj soupeř. Teďka to je nějaký taxikář. Nebo řiditel, jak bylo viditelně znázorněno na začátku v novinách, nebo co to bylo. Postavy hlavní. Uj, to máte bordel. To není jako na čtverce. Zvoní. Jo. Mission completed. Jdu na vola, nemusel být. No takhle vypadáš dost slušně, Homere. No tak, takhle vypadáš jak nějaká baba.
Trošku málo peněz. Ježiš. No, takže skopeme Lizu. Ježiš. Aha. Si tam nehraje na zóně. Si všimnete, ten Homer běží, jako kdyby měl pícu dohánět. O hlavu napřed. Co to jsou za kostky? Kdo? Ach, jsou. Letadlo nám tam letí. Jej. Poradím jednu věc, nemačkejte mezerník, jak jdete v autě. Jo, mám peníze. Budu další peníze. Další peníze a je s lidma. A jsme doma. Jo. Už jsem to. Au. Jdeme domů. Co se dávají mistrovství světa v hokeji česko-dánskou, česko-ruskou. Go outside. Musíme jít ven. Bohužel lidí. Jinak to nejde. To je fajná manželka. Běž ven! Jej, nejde. To je jeden pobožný, hnusný debile. Co to je? No, já se nechci převlíknout. Mám lokaci. Aha, musím sbírat bločky. Tak, to je jiné. Musím teďka rychle, mám málo času, jak jsem. Teďka se zdržel trošku na místě. Jo, mám sakačku, super. Jedem. Zavazaj mě. Jsme tu, super. Se opravím. Na benzínku zajdu. Jej. Jdeme auto. Jdeme do auta, rychle do auta. Makej do auta, makej. Tak to byl výbuch. Nezavazejte. Jak už jsem tady jak zkrátka, ale pozdě, bohužel. V tomhle městě jsou asi hodně zkrátek. Doufejme. Jen to pro mě bude lepší. Nebudu se muset tahat přes ty dlouhé cesty. Ale to se... Au, jo. No, musím nahoru rychle vyskočit. Vyskočíš tam, borče? Tam asi musíme. Jo, takhle. Jo, stihl jsem to. Co teraz? Aha. Za nadem. Ježišmarja. Co zase chce? Borec. Si to tady radši savenu. Potom jak... Vlastně jsme v misi, takže nemůžeme.
nemůžeme nic ukládat, dokud neskončíme misi. Jsme doma. Mise je doma. Tak já to zkusím. Furt to nejde. Musím za ním zajít. Ty jdeš, tak to za ním. Ježiši. Wow. No. Mission complete. I'm gonna be crazy. Já teďka to savenem. Jo, save game. Asi tady to savenu. Yes. Continue. Tak si sedám do auta. Zajdeme domů. Jenom jdu dál. Takže dámy a pánové, s tímhle dílem se s vámi dneska loučí Donny. A v příštím díle to bude ještě hustější. Takže ahoj.